Číselný obor 0 až 100 početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 9, cvičení 5. Přečteme si zadání, příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. Kroužek florbalu navštěvuje 19 žáků a kroužek sálové. Kopané o devět žáků více. Kolik žáků navštěvuje kroužek sálové kopané. Jdeme na to. Zad, Houby uh, zadání, to jsme si teďka přečetli, ale zápis vyplníme florbal. Kde najdu informaci tady. 19 žáků. Devatenáct a znázorníme na číselné ovse, graficky. Takže 19, to je o jednu míň než 20, tak to nebudu ani. Tady mám 19. No a pěkně to obtáhneme. Obtáhneme to za pomocí pravítka. Jsme si ho vyndali, připravíme. Tak a přímou čárou tak, takhle vytáhneme 19. Výborně. Tak. A jdeme pokračovat dál. Kopaná, sálová, kopaná. O devět žáků více. O devět více. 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 Takže tohle je stejně. A o jeden, o dva, o tři, o čtyři, o pět, o šest, o sedm, o osm, O 9 více, tak to je až sem. Kolik to je, zatím nevíme, ale obtáhneme. Je, já si musím protáhnout pravítko. Tak to musím protáhnout. Tak, to mám kouzelné pravítko. Vám to nejde, že jo? Nevadí, vám jdou zase jiné věci. Tak. No a jak je dlouhá tato přímá čára? Pravítko dáme pryč. Příklad o více. To znamená, že ano, pohybovali jsme se na ose doprava, musíme přičítat. Takže 19, výborně, plus 9 rovná se, tak tady už je to jasné, 28, můžu se sem zapsat. Tak a jdeme na tu odpověď, ale já už jsem zapomněla na otázku kolik žáků navštěvuje kroužek sálové kopané. Ta kroužek sálové kopané navštěvuje 28 žáků. Dosti dlouhá odpověď, takže nesmíme moc roztahovat, aby se nám to sem vešlo. Tak, jdeme na to. Kroužek, velké písmeno na začátku věty, k krou. Žek, Něco mi tady chybí v tom slově. Krouzek. Kroužek. Sálové. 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 Pěkně si to po sobě přečtu. Kopané. Ko. Pa. Ne. Kopa. Ne navštěvuje, na, Navště, v, š, je, u, je, navš, š, š, to je t, e, záčkem, navštěvuje, nezapomenu ani na tečku na díl. co jsme to vypočítali, 28, 28, osm žáků. Žáků, Dlouhé u na konci slova, takže žáků. Takže kroužek na konci věty. Tečka. Výborně. Dlouhá, dlouhá odpověď. Možná, že vám třeba paní učitelka povolí e, napsat jednou kroužek kopané navštěvuje 28 žáků nebo kroužek navštěvuje 28 žáků. Tohle by se třeba mohlo někomu do sešitu nevejít. Uvidíme. Takže se o to pokuste a držím vám palce.